Čau, tady Fujino zabí 10 prasat, jsme u dalšího dílu Let's Play na Spyra 2. A jsem o 1 mm dál než předtím. If you can collect enough orbs, you'll be able to get the power crystal back from Ripto and we can send you to Dragon Shores. OK. Tak, a my se první teda vydáme na prohlídku, projdeme si to tady. Budeme muset sbírat zase talismany na posledního bosse na Ripta. Co to má Mystic Marsh? Tam ještě nepůjdem, nejdřív si to tady chci... to nemůžu asi zničit. Ty malý taky ne? To jsou porta... Well, Spyro, it comes down to this. There's only one more thing I can teach you. And like all the best things, it doesn't come cheap. Headbash. Okay, this is... The headbash move is very simple, really. All you must do is jump. Then press the triangle button. You'll find the... OK. Například... pojď. Yes. Jo, to šlo mi to dveře. Co tady ten? Je asi moc velký. A nebo nejsme pod správným uhlem? Yes, orb, yay! Tady bude už nějaký schovaný level. Jo. A? I was so close, Spyro, but now Ripto's got the power. 15 orbů na to, aby jsme mohli použít portál. Myslím, že jich mám 12. To by neměl být až takový problém. Tučňák. Tady někde mám pocit. Ne, Spyro. Ne, tam není ta jiná cesta, Spyro. To bylo asi trošku někde jinde. OK. Chtěl bych někde nasbírat nějaký životy navíc. Jsme tady na dvoří. To je další level. Který se jmenuje. Nějaký farmy. To zní cool. Tak. Tady už tam se jde nahoru kryptovi, odbíráme si tam Jimmyky. Jsme, tam je orbík. Jak se tam dostanu? Jsou portály do Autumn Plains, Summer Forest. Well, nobody said Ripto was brave. He's Ripto's arena. 40 orbů. Oh. Takže budeme muset vlastně sbírat orby, aby jsme Ripta mohli s ním bojovat, což bude asi chvíli trvat. No to, že mám teďka kolik 12 nebo kolik, to bude asi dlouho trvat. Tady další portál. Taky předpokládám na orby. 25 orbů, OK. Takže teď už to bude trošku jinak, budeme muset sbírat orbíky. Tady někde bylo ten jeden orb, jsme u toho. What the fuck? To už víc easy být nemohlo, ale tím líp pro nás. 13 orbů. Máme tady, tady nějaká tajná cesta. Myslím, že to byla ta, na kterou jsem si právě vzpomněl. Jsem si myslel, že je na druhé straně. To je dokonce řeka. Po té se vypravíme, jen co to tady pozbírám. Aha.
Jej, ty nám otevřeš další portál za prachy. Kámo. Tam je orb, ale tam jak se dostanu, to fakt nevím. Kolik nás to přijde, kámo? One last speedway adventure for you, Spyro. Speedway? A nechci. Tady je ten vějíř? Či vějíř? Portne nahoru? Hele, hele, hele. Já přesně vím, co musím udělat. Jej. Ok, a podíváme se. Tam je ještě lahev. Lahev. Podíváme se teda do prvního levelu v tady téhle části Mystic Marsh. Mystická... Co mu říká? Bažina. Jo, tohle si skoro nepamatuju. Fontány. Ne, sloni utekli. Ok, tak v čem je problém? Things just aren't the same since our magic fountain shut off. It sure would help if you could find out what evil force is behind this disaster. Oh, okay. Oh, pizza. Nějaký zvířátko. Ale opět si nemyslím. What the fuck? Fuck! No, seber to. Spyro. Je tady nějaký zvíře. A tady je žabička. No špekla. Třebuji ještě nějakou žábu. Tady je další žabička. Taky debilní opička. Jasně, no. Tady je těch žab dost. Debilní slon. Ty vole, co? Proč? Ty vole, to není možné. Je potřebu další žáby. Je, cool. To bude radost. Jsem si dobře naletěl. Jo. To byla teď kam přes ty debilní opice. Mhm.
a život. Hele, jak můžu plavat? Ježiš, jak asi ryba. To je bazének. Akorát, jo, tam se dostanu. Ty vole. A další bazének. Kde to proboha jsem? No, zdechnu ty pičko. What? Oh, hmm. Duh. To je dobrý. No, tady už nezískáváme talismany, ale jenom orby, koukám. Někdo potřeboval pomoc. Jo, přesně ten. Co potřebuješ, kámo? Ah, Spyro, a friendly face. Oh. Blocks, catch thieves. Raymor. Ty vole, to bude těžký, to se mi nechce. Teď určitě ne. Rozhodně ne s tím ovládáním, to nepůjde. Zase usilkáváš? Chce. Někdo je nenapravitelný. Už nám to ukazuje, kolik orbů můžeme kde získat. Tady je super portál, který nás dostane domů. Ale ten ještě nebude se vůbec otvírat, dokud neporazíme Ripta. A v příštím dílu se podíváme do Robotica Farms. Posledního levelu. Předtím, než si otevřeme za 15 orbů další portál. Tak zatím.